Já bych ráda řekla něco k současné výstavě Vlasty Hanzelové, která probíhá v galerii Štigol. Je to výstava vlastně taková trošičku za zavřenými dveřmi, vzhledem teda k panujícím opatřením. Nicméně výstava se jmenuje Otisky a Vlasta společně se mnou teda vybrala takovou sérii obrazů. Ta výstava vlastně se skládá z dvou takových komplementárních částí. Jedna část jsou olejomalby a ta druhá je cyklus záznamy, která je malovaná jinou technikou, a sice akrylem na papíře. Ty záznamy jsou vlastně jistým způsobem také otisky, ale otisky v jiném slova smyslu než ty olejové malby. Ty otisky z toho souboru záznamy jsou vlastně jakoby určitými rychlými přípravami na to, co se dost možná v budoucnosti stane olejovou malbou. Vlasta tvoří velmi specifickou metodou. Možná by se to dalo připodobnit, co se týče autenticity, vyjádření expresionistických malířů. Až na to, že expresionisté vlastně chtějí autenticity dosahovat tím, že vlastně to, co chtějí vyjádřit, namalují na první dobrou, nebo jak bych to vyjádřila. Vlasta má opačný postup a k tomu, aby dosáhla autenticity vyjádření, se určitým způsobem pomalu přibližuje. Já nechci tady úplně popisovat celý ten proces její malby, ale vlastně to, co ona dělá, je pomalé přibližování se tomu, co vlastně na začátku toho celého procesu zahlédla. Myslím si, že ten postup je velmi svojský a hlavně je velmi, velmi její, je velmi autentický. Já jsem vybrala jeden obraz, jsou to zlatá vejce a abych přiblížila vlastně, jak to dílo vzniká, tak vzniká tak, že si nakreslím tuškou příběh a z toho ten nejsilnější moment potom zpracovávám dál. A tady vlastně jsou ukázky kreseb, které potom publikuju na Facebooku. Vlastně takže je to víc srozumitelné než tady na výstavě, kde ty kresby jakoby jsem nepředkládala. Ale má to vlastně, není to nahodilá práce, že bych udělala pár vajec, ale vede k tomu dlouhá cesta vlastně, kdy to pro mě musí mít smysl, to, co dělám. Není to pouze estetická záležitost, ale vlastně jakoby ponořuju se hlouž a hlouž do významu a symboliky vlastně těch věcí, které znázorňuju. Takže ze začátku máte prostě vizi? Ne, ze začátku je příběh, který vlastně jakoby vytvářím tou kresbou. A potom vlastně mi zůstane něco, co je pro mě jako neuchopitelného. Co má prostě potřebu dál vlastně stvárňovat a dál se dostávat hloubš a hloubš. Vlastně je to pro mě nějaký jestli symbol pro přemýšlení, pro až takový jako meditativní stav, kdy vlastně se snažím jako dostat by za hranice toho symbolu. Vlastně pochopit tu nepochopitelnost. Když nakreslíte tu kresbu, tak se vám z toho potom už objeví ten obraz, že už víte, jak bude ta finální verze toho plátna vypadat? Ano. Tak samozřejmě vždycky je tam nějaká odchylka. Je to záleží na tom vlastně. Dost často se musím rozloučit s nějakýma detailama, protože mi to přijde, že tam toho je moc, jo, to spousta. Někdo mi taky vytýká, že ty obrazy, že tam vlastně nic není, jo, že vlastně tam vlastně není žádný děj, není tam příběh, ale pokoušela jsem se víc třeba někdy vstříc a začala jsem malovat rybník s labutěma, což taky vlastně jsem hledala dlouho rybník s labutěma, pak jsem ho našla. Tak jsem si říkala, že ho namaluju. Malovala jsem opravdu poctivě, skoro celý týden. A pak jsem si říkala prostě ne, to není to, co chci jako vyjádřit. A pak jsem vzala štětec a vytvořila jsem takovou spirálu a nazvala jsem to rybník Smíchov, který opravdu existuje a ten pocit z toho vlastně, když jsem tam byla a když jsem chtěla vlastně stvárnit ty labutě. Takže ty labutě se proměnily v jednu spirálu. No, takže to jsou příběhy mých obrazů.
vlastně na základě toho, že se mi vlastně jakoby jakási věta, zase věta, která je nositelkou nějaký energie. Třeba tady u toho obrazu, tady vlastně mi vytane věta sněží červené vločky, slzičky Panny Marie. A já vlastně na základě té věty a na základě energie té věty vlastně začnu tvořit ten obraz, který vzniká rychle, protože to je akryl, který rychle schne a nedá se s ním až tolik experimentovat. Zase jako je výhoda toho, že to rychle zaschne a dobře se s tím pracuje. Tady to třeba je záznam tuší, nebo tady je tuší, to není akrylem. Tady je to vlastně kombinovaná technika, kdy je tam jak akryl, tak je tam akvarel a zase je to vlastně dělaný tím otiskem. A tady je zase jakoby na základě té věty poutník za bílým sluncem, že prostě na základě jakéhosi vnitřního usebrání přijde ke mně věta nebo vize jakási o toho obrazu, kterou já potom vlastně jako... Totiž to je i tak, že vlastně abych se zbavila té věty, která se mi neustále vrací, tak ji vlastně jakoby stvárním a tím, že ji stvárním, tak můžu jít dál. Tak zase se posunu někam dál, zase za novým příběhem, jo.